Tak ahoj závisláci, pouštím tady svůj podcast. Je to o tom, že abstinuju hrozně krátkou chvíli. Je to fakt těžké. Není to žádná sranda. Pustil mě z Bohnic po 3 měsících. Teď se snažím najít práci. Moje specifikace je o tom, že se starám o děti, které jsou problémové, o rodiny, které jsou problémové. No prostě mákám s dětma a rodinama, které nejsou úplně přizpůsobivé. Každopádně, co vám budu povědět? Je to hrozně těžké. Je to hrozně těžké nepít, protože i ta práce není jednoduchá a i všechno kolem není jednoduché. Je to těžké. Každopádně bych chtěla abstinovat a chtěla bych jako dělat tu práci zodpovědně. Mám jako 2 skvělé kamarádky z Bohnic, který jako jsou podobně nastavené. Budeme teďka vytvářet náš podcast, kdy budeme sdělovat, jako, protože jsme každá jiná, je to velmi jako příjemné, kdy každá jako je jinak vtipná, jinak prostě zaměřená, tak uděláme nějaký podcast jako o tom, jak abstinovat, což je pro nás nové, těžké a pro všechny, co nás poslouchají, asi taky. Takže asi tak. Co vám víc o sobě říct? No, tak těším se na nový začátky, nechci být. Nechci dělat žádný zlé, ale je to fakt těžké. Je to fakt těžké odmítat lidi, odmítat situace, odmítat prostě. Je to těžké. A do toho se mám teďka vraznout, jo, přátelé, mám se vraznout s totálním alkoholikem, jako, který mě hrozně miluje. Takže je to úplně skvělý. Je to těžký. Je to těžký. Chtěl bych začít jinak.